My ne, stavili jsme včera přikrytí a palatu. No to teda. A pokrytí jsme to museli. Přes ty dva kluky na oranžovaný. Jste kryli u bání. To je po něm. To je po bání. Já vím, že tam něco je z toho večkovýho velmi máš čas? Máš čas? Máš čas? Na Marcelu se mi nechci, protože jsem nám pojď. Dašku, pojď sem. Sedni. Tam je, já jsem ráda, že to není vytvořený. No. Tam se to vidím. To je taková noha, když tam má to hrubší, jako má třeba trochu drátěnější. Tam to ostrostění nebylo tak tolik, ale se to tam doplňuje. Kdybych se sem podíval cvičit, tak by bylo bez vám. Ta čuba. Ještě ne. A ty nemáš to. Taky bylo. Počkej, já čekám, co to... Thank you.